Ahoj, jmenuji se Matyáš a založil jsem internetový portál štědrýnákup.cz. Přes tento portál můžete nakupovat na svých oblíbených internetových obchodech a z každého nákupu podporovat dobročinný účel, který vy sami si vyberete. Co by se vám líbilo víc? Ukážu vám 2 situace. V situaci první se rozhodnete, že potřebujete nové hodinky. Zajdete tedy na e-shop s hodinkami, hodinky si vyberete, koupíte, hodinky vám přijdou a vy máte velikou radost. Ve druhé situaci se rozhodnete, že potřebujete ty samé hodinky. Přijdete na ten samý obchod, za stejnou cenu objednáte, hodinky vám přijdou, ale vy máte ze svého nákupu mnohem větší radost. Protože navíc jste pomohli třeba tady Rexovi, sedni Rexy, stát se pořádným vodícím psem. Nebo jste pomohli opuštěným dětem najít nový domov. Nebo seniorům prožít důstojné stáří, dětem v Africe chodit do školy, nemocným, týraným nebo chudým, lidem s postižením nebo v boji s korupcí. Nakupovat musíme všichni a my jsme přišli na způsob, jak můžete pomáhat pokaždé, když si koupíte nové kalhoty, zájezd, voňavku, notebook, jídlo nebo cokoliv jiného. Štědrý nákup je internetový portál, přes který můžete nakupovat ve svých oblíbených e-shopech a přitom darovat až 10% z každé vaší útraty na vámi vybraný dobročinný účel. A co takový nákup stojí navíc? Ani korunu. Jen o jedno kliknutí víc. Pomáhat tak může opravdu každý. A nezáleží na tom, jestli nakupujete občas a za málo, nebo často a za hodně, protože společně máme možnost dokázat velké věci. Toto číslo ukazuje, kolik jsme utratili na e-shopech za dobu tohoto videa. Na konci dne to bude více než 200 milionů korun. Na konci roku více než 75 miliard. Představte si, kolik dobrých věcí bychom mohli vykonat, kdyby jen malý zlomek z této částky šel na dobročinné účely. Chce to jediné, vás. Štědrý nákup je tady a s nimi nový způsob, jakým nakupujeme na internetu.